CD Romek uvádí laboratorium. To byl pozdrav, přátelé. Slíbili jsme vám poslední epický díl 4 lístků i s chlebíčkama a spadlo to. Jupi! To není dobré znamení. Tak jsme si nenachystali chlebíčky. Přesně to jsme udělali, ano. Ale máme obližné talířky. Máme oblizné talířky. A pivíčky. Pojď mi se ho ani nepozdravila. Ahoj, děti! Jdu ke kadeřníkovi. Bože, to byla ženská epizodka. Mišpulin má přece na mysli, že fotbalový tým... Počkej, takže to nebude o kadeřníkovi, my jsme se jenom potřebovali zbavit fifinky. To je teda. Takže to nebude ženská epizoda, to je chlapská epizoda. Takže paní Mejsová musí opustit místnost. Ale já jsem se těšila, že ostříhám fifinku. Doma na Lojzu narozeniny fifinka. Ona šla ke kadeřnici, protože má narozeninky. Aby byla hezká. Myslím, že jí to nepomůže. Co to je za hudbu? To je skifi. Jeden z mých použitelných vynálezů. Možná jeden jedinej. Umí prát, ždímat a smažit řízky. A ta naše pračka, jak tenkrát se pojebala a byla rozhavená a sušila a prala zároveň, tak byla tak vařící, že by se na ní taky usmažili řízečky. Bys tak tu naši pračku dělal on. Mě zajímá jenom, co se posere tady během toho braní. Jestli ta pračka vybuchne nebo... Pebá, bo se posere. A už má na to věk. Takové sajrajty. A teď to nebudeš žrát, ne? Vytvořím fifince pořádný prací prášek. A jsme u toho. V druhé kapse je nakousnutá plesnivá buchta, co na tom rande Bobík prováděl. Bobík byl v pořadu rande. Miluju muže a čokoládu. Čokoládu umím, ano. A zbude tam buchtu do kapsy. To je plesnivá buchta z rande. Je to vlastně taková malá černá díra. Scénárista si opět velice bavil při psaní toho scénáře. Černá díra, plesnivá buchta. Ježiš, kolik jich beru. Ježišmar, to byl nějaký složitý recept. Jak jsem to teďka úplně kaput, jako. Petrolej, zápálky, už vím, kam to směřuje. Květinová vůně. Obzvlášť na Bobíkovo prádlo bude potřeba. Tak jestli Bobíkovo prádlo obsahuje Bobíka, tak to chápu. Trocha mykotu z buchtu z tom. Tak počkej, jako, ale to se dostáváme někam jinam. Tahan nehoří. Možná to chce plyn. Šprdele. Krystalky krystalicky čistého prášku. To je udělal Matt, to je Walter White. Tak já vysypu toto do koše. Z hlava chytrá, dívejte. Cože? Big brain. Paní Mejsová asi žrala nějakou esenci moudrosti. To je v tom pivíčku. V pivíčku je hodně esencí, ale moudrost to určitě není. Tak to zapni tu pravé tla. Ježišmarja. Kdybychom to hráli minule tady tu epizodu, tak to tady v 20 minut nad tím přemýšlíme. Ještě, že tady máme dneska speciálně upravenou inteligentní paní Mejsovou. To je jenom dočasný stav. Ano, paní Mejsová si taky dala nějaký ekologický prášek před natáčením. Skočím do města pro mašličku. Pro jakou mazdičku? On jde do města. Do mandličku. Co bych tu s ním prováděl? To není odlet. Je, to mi upampuje flashbacky z minula, ty vole, tady tam obraz. A sakra, už se to hejbe. Jako ta muzička je hrozně líbivá. Líbí se ti? Jo, to mi bude hrát na pohřbu. Vám, že tak dostanu jo. Taky takovou kytičku. Je ti nějakou kytičku u silnice. Kdo říkal, že budeš na mým pohřbu? Ty jsi dávno mrtvá. Škoda, že ten pohled se nedá zachytit do videa, ale dám vám tady Palpatine verzi pohledu paní Mejsové. Počkej, to je pes? A není fifinka pes? Hezky tě ostříhali, Fifi, sluší ti to. On je nasranej, budeš ho muset zastřelit. To se mi vždycky osvědčilo, střílet pejsky. Já se tu lopatu na mého okopu. Paní Mejsová už se aklimatizovala. Ty vole, tak já musím z domů. Ještě, že ten obchod je hnedka vedle. Musíš zabít Bobíka, udělat z něho klobásu a tu hodit tomu psovi. Paní Mejsová se cpe. Jo, pardon, kdybyste nevěděli, proč žeru. Se nehejbe, tak paní Mejsová žere. Uh-huh. On je hrozně chytrej, že? On asi taky si dal něco, nějaký prášek. Když už se v tom koši hrabu. Co říkal, že už se co? Když už se v tom hrabat znova nebude, nebo co? Že mu smrdí prdel. Ale zadarmo mi je pan prodavač nedá. Takže ty jdeš do obchodu bez peněz? Neříká se náhodou bez peněz na moje Hero Hero Neles? Hero Hero v popisku. Yeah. No, dneska mi... Ten brain úplně myslím, hoří. Že paní Mejsová si pustila nějaký let's play s 4 lístkou, aby nebyla za blbce. Po posledním failu se chtěla prostě to vytáhnout, jak je inteligentní, už to má nastudovaný. Já jsem to celý den studovala. Měla jsem popsané 4 a 4 taktikama. Já si poradím i bez návodů. Ajajaj. Ajajaj. Triplovské vaření je tu. Počkej, co tam hledá. Moje tajně tajná skrýš.
On má busty v posteli. Ty budou mít asi taky hodně penicilínu, ty vole. Ahoj, Trobo. Čau. Také mi tak fifinka někdy žertem říká. To není žertem. Jdu pro pivečko, pojďme jí zatím upeče koláč. Jenom z buřtu, z vajíčka a z cukru. Myslím, že fifinka bude hrozně nadšená z buřtovýho koláče. Pojďme se, mi to pivo hnedka zabavila. Já jsem si chtěla tucnout jenom. To není fér. Či to je z hadry? On to asi trošku posral, bych řekl, že? To oblečení je trošku připosraný. A Bobík vypadá, že je mu trochu nakypřený. Děkuji. On to neposrál. To není možný. Prala nadšeně. Takhle se ještě neusmívala nikdy. A já jsem chtěla vidět, jak vypadá ten koláč. Koláč je sežranej. Koláč už je Bobík v Bobíkovi. Co se děje? Kde to jsme? Cirkus Humberto. Největší loterie na celé pouti. A my jdem gamblit, je to v prdeli. Utratil celou výplatu, fifka by nasrana. Kdo si los nekoupí, převelice prohloupí. Je to, z toho bylo jednu dobu takový trend, že youtubeři stírali stírací losy. Očividně se trend vrací. To bude rovných 100 korunek, prosím pěkně. Ty co? On snad říkal 100 korun? To je celý náš důchod, invalidní. Ale los je pro nás moc drahý. Vůbec se mi nelíbí, kam to směřuje tady ten příběh. Jako okradem. V tom koši je snad nepoužitý lístek. Jak poznal, že je nepoužitý? Ježiš, on je dneska nějaký chytrý, mi se to vůbec nelíbí. To jsem vždycky chtěla vyzkoušet, ani když jsem to neskoušela. Já taky ne, abych neuzvedl ani to kladivo. Já bych tu palici ani neuzvedl. Hned mi ho ukaž. No, oh, sakra, a je to tady. Tak se na něj podívám. To je prdeli. To rozbil, to je debil. Zvonná hajzl. Za 100 korun na mě může být velkorysá paní v cukrárně. Cože na ně? Ta by tě byla... Ta by dala jí zapad. Já, to já mám 13. Ano, doma v mrazáku. Tak běž, rychle běž, nebo ti to propadne. Já jsem zapomněla. Pane, já mám 13. Jsem zvědavý. Co nám řekne fifinka, až jí tohle ukážeme? Řekne, to je velký pták, takovýho jsem nikdy neviděla. Do holých rukou ho nechytnu. Do takovýho ptáka. Ten... Tak opravdu tak lece. Ty jsi to posrala, on ti utekl. Rychle za ním. Ach bože, on bude ve strašidelném hradě. Viděl jsi ho? Včera ve sprše. Legračního ptáka. Legračního ptáka. Jestli to byl pták, to nevím. Tady do bludiště. Ježiš, tak to už je moc. Můžeš ho do ní chytit. To se nedá. Kam pak, mladíku? Kamarádovi uletěl. Ty bys si chtěl dovnitř, viď? Ne. Neslibovali jsme, že tady nebudou žádný uchylárny v tomhle díle. Příští poslední díl bude určitě bez sexuálních narážek a pindíka. Vy prodáváte balónky. Co pak to není vidět? Ne, žádný tam není. Proč nějaké balonky nenafouknete, aby je lidé viděli už zdaleka? Možná máš pravdu, hochu. Ty nebudeš dobrý podnikatel. Ty vole, říkáš, že odletí. A tuhle síťku na gigantické motýly jako první cenu dát nemůžu. Kdo by ji chtěl? Já. Víte, že já bych ji docela bral. A koupil by si kvůli ní lístek do loterie? Ne, prostě mi prodejte tu síťku. Už jsem utratil všechny peníze. Oni nemají žádný peníze a jdou na pouť, dává to nějaký smysl? Ne, něco strašný jako socky. Ty vůbec nemluví s těma lidma, jsi řekne asociál. Nesnáším lidi, smrdí. Teda samozřejmě, pokud to nejsou naši diváci a naši hrdinové, Hero, a teďka musíš chytit balónek. A k čemu mi bude balónek? Chceš skopit balónek? Balónek! Přesně takový, jako mi koupil můj taťka, když jsem byl malý. Ty vole, jak on to věděl, že to zafunguje? Můj táta byl vrchní kontrolor v továrně na margarín, ale jednou mě vzal na pouč, koupil mi nafukovací balónek. Tak to věděl. On to věděl ještě předtím. To je moc zajímavý příběh. A teďka jsi měla jít pro ten balónek, víš? To jsi nečekala, že stoupíš do hororového bludiště. Počkej, neříkej, že to bude fakt bludiště. Tak doleva. A je. To je hororovka úplná, zakaž vchodu. Ta hudba je fakt napínavá, že? Já jsem z toho úplně vynervovaná. To je horší než Outlast. Tady si, ptáčku. Fuck this shit, I'm out. A budeš čekat venku s ptákem v dlaní. Budu muset najít způsob, jak ho obelstí. On si chce nechat toho ptáka? Mohl bych mu loskutáka vyfouknout. Bych mu nechtěl vyfouknout loskutáka. Chtěl bych si zastřílet. Tak to bude 20 korun. Ještě proč jsi tak drahý? Dej jí plesnivou buchtu. Jak vypadá 20 koruna? Takhle.
Přines mi jednu a budeš si moci zastřílet. Ono si z něho dělá svýho poskoka. Vezmi si tuhle vzduchovku a střílej na co chceš. Vidím tady jeden terč. To přece není možné. Ještě nemáš dost, chlapečku? Ještě ne. Úplně si mě zničil. Ježišmarja. Teď abych zavřela živnost. Ona má tu práci na živnost. Chci půjčit váš větráček. Když se loskuták do balónku trefí. To vůbec není jako nenápadka, že mu to takhle jako... What the fuck? To je výborný nápad, no. On myslel, že praskne ten balónek a ten blbej pták se ho chytil. Podívejte, co mi spadlo do náručí. To je loskuták. No, ona chytla loskutákra. Ona se tváří jako, že ona ho získala zase. To je feministický, to je fakt. Ti ptáci podají do klína, no. Kluci, že si ho necháme. Veďte. Ona ani nenechala, jako je odpovědět ta hra. Prostě ne, nebudou chlapí spochybňovat ženskou. Ona řekla, že si to necháme a konec. Poslední epizodka, přátelé. Mají novou televizi, nebo se mi to zdá? Máj, ty vole. Oni to... mění televizi častěji než to ta, my. To ta dvacka z té poutěj. Koupili za tu dvacku. Koťata sousedovi slízy jsou na prodej. Když máte pták, žádný koťata nechcete. Koťata sousedovi slízy, to jsou myšpulínovi děti. Počkej, co to je, ty vole, fitness centrum nadizajnovali. Sakra. Je zamčeno. Strouchnivělý klacek střední velikosti. Jsi popsal dobře. Já už nemůžu. Střední velikosti. To musí být na schvál prostě. To musí, neříkej mi, že není. Někdo vyhodil předloňskou sportovní ročenku. Já vím, co s tím. Ty potřebuješ vyšťouhnout ten klíč? Starý fígl. Tak, takhle se jde do tělocvičny. Zaměstnanec tělocvičny šel pravděpodobně pouze na záchod, zatímco se tam týpek vloupal prostě. Tam někdo cvičí. To je leda promuší váhu, abych nezvedl ani tu tyčku. Co tady teďka nasvičuješ? Sbírám činky, ne? A na co? To taky hajzlové, prostě schovaný, chápeš to? Bude problém činku správně vyvážit. 15, nechceš si to napřed podívat se, kolik co váží a pak... 15 za 15, ne? 40, 55, 75, matematika. Boha. Jakožto matematický genius, který byl na matematické olympiádě, tak ti řeknu. Napřed si sečteme. V první třídě. 30, ano, v první třídě, to je jedno, počítá se to. 170 plus 130 je 300, takže potřebuješ 150. Aby šla vám váha vaší báby. Musím jí zvednout. Oh, dobrý, yeah. Ne? Uf. Neposer se u toho. Takhle Božka nepřekonám. Božka, a Božek je tam ten? Božek stavitel? Kam jde? Jde pryč, že dom sere na to. Jde si dát buštíka. Je, on bude chyt, aby... Nezvednu ani to, co jsem dřív zvedal levou rukou. Myslím, že vím, co potřebuješ. Já nechci, aby Myšpolin zase vědátoroval. To jsou nejhorší části tady těch her. A je to hotovo. To se z něho bulk. No jako nemá k tomu daleko, co si budem. Muskosterol. Muskuluroidní epizoda. Co se to se mnou děje? Ty on je pes svetovaný, vidíš? Cítím se nějak divně. Ty on je fakt svetovaný. Ten Myšpulín, nemám ho mě zavřít někam do plánu. Těžkej Heisenberg. Ježiši Kriste, tak to je těžká schýza. Tak to je jako spíš nějaký LSD, ne, namíchal. Já si myslím. Bobíku, přinesla jsem ti buchty. Bobík je mrtvej. A tím to končí, přátelé, poslední díl. Čichám buchkovinu. No, to bude... Pipinka přišla. Zůstanu u buchet a příští rok... Borkovi ukážu. O 20 takže, let později. Takže to bylo celý zbytečný. Potopím k hovnu, přátelé. To bolí. To je dost neuspokojivé finále, že? Tak to nemůže skončit přece. No, přátelé, to byste nevěřili, protože existuje ještě jedna nikdy nezveřejněná epizodka. Ona teda byla zveřejněná, akorát nebyla nikdy zveřejněná v České republice. Ano, Čtyřlístek totiž vycházel i v zahraničí, konkrétně v jedné krásné zemi, v Rumunsku. A existuje jedno nevydané číslo, které vyšlo pouze v rumunské verzi a my jsme si řekli, že si ho zahrajeme, ovšem bude to bonus pro naše skvělé hrdiny. Za odměnu. Za odměnu na Hero Hero, takže pokud vás zajímá bonusová epizodka, tak ji tam najdete. Oh yeah. Dámy a pánové, my vám moc krát děkujeme za vaši přízeň, jak už u tohoto videjka, tak u celé série na Čtyřlístek.
Tato série byla pro mě i pro paní Mejsovou nejmilejší a možná i nejoblíbenější. Moc nás potěší, když zanecháte lajčíček, komentíček. A děkujeme všem, kteří si zakoupili Hero Hero, kde najdete tu slíbenou rumunskou epizodku. To je za nás vše a těšíme se zase příště u nějaké další hry. Nazdar, kryplosauři.